Ahoj, já jsem Plárkač, vítejte u druhého dílu Java tutoriálu. Dneska si řekneme, co to jsou proměnné, jak je použít, co to jsou primitivní datové typy a tak dále. Takže, co to je proměnná? Proměnná je nějaký úsek paměti, kde je uložena nějaká hodnota. S tím souvisí ten primitivní datový typ, který určuje, jaká hodnota v té paměti je uložena, nebo v té části té paměti. Primitivních datových typů je několik, je tam například int, float, boolean a byte. Každý ukládá něco jiného teda. Int je teda pro celé číslo, to už tady vidíte napsaný. Float je desetinný číslo. Boolean je pravdivostní datový typ, to znamená, dá se tam uložit jenom true nebo false, pravda, nepravda. To se pak využívá u podmínek a dalších věcí, ukážeme někdy v příštím tutoriálu. A pak je tu byte, což je hodně malé číslo, to si dokonce i pamatuju, je to v rozmezí minus 128 až 127. To znamená, já tady mám zrovna přizazený 127 a to už je maximální. Kdybych tady dal 128, tak už to háže chybu. Tak, ale to trošku předbíháme. Teď jak se teda proměnná vůbec vytváří. To znamená, nejdřív se napíše klíčové slovo toho datového typu. To znamená, v tomhle případě je tady int, nebo float, nebo boolean, nebo byte. Pak následuje mezera a pak je tam název té proměnné. Název proměnné je libovolný, nějak pojmenujte si to vždycky co nejlíp, tak aby prostě, já nevím, tam nebylo samý A, B a tak dále, prostě abyste se v tom vyznali. Pro přiřazení slouží operátor. Pro přiřazení nějaké hodnoty slouží operátor rovná se a zatím už následuje ta hodnota. To znamená, v tomhle případě tady máme třeba přizazenou do celého čísla, nebo do proměnné jménem celé číslo, která je typu int, tak jsem tam přiřadil číslo 200. Pak je tu float, kde je přizazená hodnota 5,3. Tady bych jenom dodal, že to f-ko se tam dává kvůli tomu, že jinak se to desetinné číslo bere typu double, což je větší verze de facto typu float. Takže vlastně tímhle se říká, jakoby, že to je ten float. Pak je tu teda boolean a byte, tak to už jsem tady říkal. Takže takhle se definujou a zároveň inicializujou. Pokud bychom chtěli jenom vytvořit nějakou proměnou, například řekněme int proměnná, a inicializovat ji někdy později, přiřadit ji nějakou hodnotu, tak můžeme kdykoliv. Já si tady třeba skopíruju tenhle ten řádek ještě jednou, aby se nám to oddělilo, že to fakt může být kdykoliv. Napíšeme jenom jméno té proměnné, rovná se a třeba číslo 20. Tak, teď si jenom ukážeme ještě, jak vypsat tu hodnotu té proměnné. To znamená, zase použijeme už známý příklad systemoutprintln. A mezi kulatý závorky nebudeme dávat uvozovky, ale dáme už jenom jméno té proměnné. V tomhle případě třeba chceme tu proměnu, takže proměnná. V tuhle chvíli nám to vypíše hodnotu 20. Když teď změníme třeba na 50, já jsem línej, takže si tohle skopíruju. Tak, tady jsme přiřadili teda proměnný hodnotu 50, to znamená, tenhle ten příkaz už nám nebude vypisovat 20, ale 50. Můžeme se to rovnou zkusit. Tak, spustíme. Máme tady, to znamená, program vlastně prošel dvakrát ten systém println hello world, což máme tady. Pak se proměnné jménem proměna, jsem to taky blbě pojmenoval, nevadí, přiřadí hodnota 20 a vypíše se. A pak znova se přiřadí jiná hodnota, konkrétně ta 50 a znova se vypíše. Nic těžkýho. Takže jo.
Seznam těch primitivních dat typů hodím odkaz pod video, abyste se mohli kouknout i na jejich rozsahy, jak tam jsou. Konkrétně oni se dají ty rozsahy zjistit, pokud si to pamatuju správně, pomocí integer a max value třeba, jo, a min value. To je jenom tak jako, kdybyste se to, ale tak, berte to jenom jako doplněk. Takže já se pro tenhle díl s vámi loučím, pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte palec, pokud nemáte odběr, tak nám dejte odběr, ať nezmeškáte žádný naše video. A u dalšího dílu ahoj.